Hezký den, vítejte u krajského magazínu. S kamerou jsme na konci roku zavítali na konferenci s názvem COV a co dál. A právě na tuto otázku vám odpovíme v následujících minutách. COV neboli Centra odborného vzdělávání jsou moderní výukové prostory se špičkovým vybavením, které zřídil Liberecký kraj při středních školách. Zatím je jich 7 a korespondují s odborným zaměřením jednotlivých škol. 8. centrum, které vzniká při střední škole řemesel a služeb v Jablonci nad Nisou, bude dokončené v roce 2022. Smyslem konference bylo především představit jednotlivá centra odborného výcviku a jejich vybavení a informovat o tom, jak lze tyto výukové prostory využít do budoucna. Chceme nabídnout možnosti pro základní školy, pro zaměstnavatele, ale i pro veřejnost na to, aby bylo možné využít centra v těch středních školách tak, aby byly dostupné skoro pro všechny. Pozváno bylo poměrně velké množství různě orientovaných lidí od zaměstnavatelů přes samosprávy, ředitelé základních škol, středních škol, byli pozváni i představitelé úřadů práce, zaměstnaneckých skupin. Pracovního setkání v multimediálním sále krajského úřadu se nakonec zúčastnilo kolem 100 lidí. Přítomní mohli shlédnout prezentaci všech 7 dokončených COVček. Ředitelé jednotlivých škol promluvili o tom, jak jim nové prostory a moderní vybavení slouží a jakým způsobem by je chtěli dál využívat. My tedy úplně natvrdo jsme se rozjeli od září, takže tam nastoupili děti, klasicky tam provozují dílny, všechny dílny jsou naplněné, akorát výkonová zkušebna motoru, to je takový mimořádné pracoviště, kam chodí pouze na některé ukázky, ale pravidelně se tam neučí. Ale otevřeli jsme se i veřejnosti tím, že už tam byl technikem v autobranži, to je akce pro základní školy, kdy děti ze základních škol jezdí a na jednotlivých pracovištích, která tam měla připravena, si dělají jednotlivé jednoduché úkony, které se týkají automobilového průmyslu. V rámci Centra odborného vzdělávání při integrované střední škole ve Vysokém nad Jizerou proběhlo například už i školení elektromobility. Účastnili se ho jednak učitelé z odborných středních škol v Libereckém kraji a jednak podnikatelé a další lidé z branže. Od září jedeme plnou výuku v kompletně zrekonstruovaných strojních dílnách. Ty ohlasy jsou veliké, hlavně u dětí, hrozně se jim to líbí. A nejdůležitější je tam ta hromada vybavení, takže už nejsme ničím brždění na tom, že by něco jsme museli nějakým způsobem obcházet, nahrazovat. Jedeme naprosto v plném rozsahu a ty děti jsou z toho nadšené. Také střední průmyslová škola v České Lípě už otevřela své COV veřejnosti. Vítá spolupráci se základními školami a nebrání se ani zájmovým kroužkům pro děti a mládež. Uvažujeme i o nějaké, jak se říká, třeba bastlírně, faplabu a takovéhle ten druh projektu v rámci veřejnosti. Těch možností je celá řada, může v rámci vlastně i spolupráce s firmami už to jede nebo začíná, ale je to vždycky o lidech, o dohodě, o tom najít hlavně zdroje a pak vlastně není problém nic. Všechno je otázka dohody. V podstatě si můžeme říct, že tam může přijít dokoliv. Od skupin předškolního vzdělávání přes základní školy. Dokonce si myslím, že by tam mohla vzniknout klidně centra celoživotního vzdělávání. Mohli by se tam objevit spolupráce s jednotlivými zaměstnavateli v regionech určitě a máme to domluveno. Tady bude participovat i Technická univerzita v Liberci. První etapu center odborných vzdělávání má Liberecký kraj za sebou a v současné době se pracuje na další fázi. Podle náměstka hejtmana Petra Tulpy kraj uvažuje o dalších pracovištích. Tentokrát už ale s mnohem menší investicí. Liberecký kraj vyčerpal zhruba 600 milionů, což byla velká částka. A spíš to vypadá, že se bude spíš tlačit na to tam, kde ta COVčka nevznikla nebo nebyla, tak si nemyslíme, že budeme v takhle mohutném provedení pokračovat. Ale něco asi bude. Současná centra odborného vzdělávání najdeme v různých koutech Libereckého kraje. Kde přesně by mohla vzniknout další, zatím není rozhodnuto. My zachováme zhruba to, co jsme zachovali předtím. My bychom rádi nejdřív se podívali, jestli zachováme obory národní hospodářství, protože COVčka nebyla vybraná náhodně. My jsme pokryli zemědělství, strojírenství, řemesla, pokryli jsme gastroobory, pokryli jsme automobilový průmysl a to bychom chtěli zachovat. Takže ten základ bude vycházet z toho, že budeme pokrývat obory národního hospodářství. V souvislosti s budováním nových center odborného vzdělávání oslovil Liberecký kraj všechny školy, které by se mohly ucházet o toto moderní pracoviště. Zájem je prý veliký a dokonce převýšil dané možnosti. Ke konci letošního roku eviduje kraj celkem 15 zájemců. Rozhodování proto nebude vůbec jednoduché.
Teď různě zjišťujeme informace, jak se budou tvářit COV v příštím roce. My to musíme rozhodnout do první čtvrtiny příštího pololetí. To znamená, budeme muset z těch 15 vybrat. Jak už zaznělo, kraj předpokládá, že finanční alokace na COV bude v druhé etapě nižší, než byla v první. Odhady jsou zatím, že nových center by mohlo vzniknout 4 až 6. To byl Krajský magazín a Centra odborných vzdělávání. Já se s vámi v tuto chvíli loučím, mějte hezký den.